Krásný dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Dominika Pašková a jsem jednatelkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Moc vás vítám u svého dalšího španělského videotypu, kde se dnes společně podíváme na dvě španělská slovesa, která se mohou studentům španělštiny často plést, protože vypadají trošku podobně, a to především kvůli svým počátečním písmenkům, ale znamenají úplně něco jiného. Jsou to slovesa llevar. Llevar znamená něco nosit, a to buď třeba z bodu A do bodu B, něco jakoby někam přenášet, anebo také nosit něco na sobě, či případně nosit něco s sebou. A druhé sloveso je llegar, které znamená dorazit, přijet, přijít, dorazit. Takže opravdu znamenají úplně něco jiného. Llevar nosit a llegar dorazit. Co je určitě důležité, je uvědomit si a říci i nahlas, že ve španělštině se dvě L vedle sebe čtou jako J, což je právě toto. Llevar a llegar. Pojďme se nyní podívat na pár příkladových vět s těmito slovesy, abychom si ukázali, jak jsou jiná a co vlastně můžou znamenat, jak se mohou použít. První příkladová věta zní: Lleva una chaqueta, hace frío. Lleva una chaqueta, hace frío. Znamená, vezmi si bundu, nebo doslova nos bundu, je zima. Takže lleva una chaqueta, vezmi si bundu, nos bundu, hace frío, je zima, dělá zimu, doslova. A super, tak jo. Druhá věta. A donde estás llevando este, pardon, el cajón pesado? A donde estás llevando el cajón pesado? Znamená, kam neseš tu těžkou krabici. A donde, kam, estás llevando, kam neseš el cajón pesado? Tu krabici, která je pesado, to znamená těžká. Další věta zní: Nunca llevo el paraguas. Nunca llevo el paraguas znamená nikdy nenosím deštník. Jo, deštník nechávám prostě doma, nenosím ho. Nunca llevo el paraguas. Další věta. Por desgracia llevan el retraso. Por desgracia llevan el retraso znamená bohužel mají zpoždění. Doslova nesou zpoždění. Toto je taková vazba, která je určitě fajn a doporučuji se ji naučit. Je to vazba llevar el retraso, což znamená doslova nést zpoždění, ale v češtině nebo do češtiny přeloženo jako mít zpoždění. Všimnout si tedy můžete toho, že sloveso llevar je úplně normálně pravidelné ve své přítomnosti, kdy jej používám tedy jako lleva, což je třeba rozkaz, nos. Zde je to přítomný vlastně průběhový čas, je to něco, co právě se probíhá, je to také pravidelný tvar, takže llevando. Zde máme llevo, to je já nosím, a llevan, oni nosí, el retraso, mají to zpoždění. Takže to je něco nosit, přenášet, nebo případně nosit sebou, nebo také nosit na sobě. Druhým slovesem je sloveso llegar, které znamená dorazit, přijít nebo přijet. Například můžeme říct si větu: El tren debe llegar a tiempo. El tren debe llegar a tiempo znamená ten vlak by měl dorazit na čas, nebo má dorazit na čas. Takže vlak má dorazit na čas, prostě vypadá to, že dorazí na čas. Llegar je tedy dorazit a tiempo na čas, nebo respektive spíš včas, pardon. Vlak dorazí včas. Další věta. Llegaremos tarde. Llegaremos tarde znamená dorazíme pozdě. Llegaremos je budoucí čas. Llegaremos tarde. Dorazíme pozdě. A další sloveso, další věta. No quiero que llegue. No quiero que llegue znamená nechci, aby přišel. Nechci, aby dorazil. Zde máme použitý subjuntiv. Můžete si všimnout tohoto vloženého účka, které je typické, velmi často se používá kvůli výslovnosti právě kvůli tomuto španělskému g. Takže čteme pouze jako llegue. No quiero que llegue, nechci, aby dorazil. Máme tedy zase sloveso llegar, které znamená dorazit, přijít, přijet. Je pravidelné, nějakým způsobem nás nebude trápit. A je to tedy llegar, jakožto infinitiv. Llegaremos je například budoucí čas. Prostý, takový ten základní budoucí čas, dorazíme. A llegue je subjuntiv, kdy říkám, já nechci, aby on dorazil. Tak, super. Za mě je to, dámy a pánové, úplně všechno. Ještě jednou, llevar je tedy něco nosit, či případně přenášet, anebo nosit na sobě. A llegar je dorazit, přijít, přijet.
jsou úplně jiná, úplně jiné významy a tak na ně jenom trošku pozor, ať se vám nepletou. Mějte se krásně a já se budu moc těšit u některého ze svých dalších španělských videí anebo v naší španělské členské sekci, kam pro vás pravidelně přidávám nový a kvalitní obsah. Mějte se krásně, na viděnou!